rakev a v ní zbytky vyhulené z věnců kytky. Suvenýry z mrtvol sbírám, je to divné, nepopírám. Nikdo z nás se mohl ani nadechnout.
Pod těmi větvemi leželo mrtvé tělo Rye Brower. Víte vůbec, jak se obtěžují stopařky? Ne. Tak to se takhle zastaví. Je to prýma. We'll be right back.
smrt. Ta těla je stejná jako pokojová. Co to znamená? Technicky vzato nejste naživu. Jsme mrtví? Když sem někdo přijede, hned ho dostanu.